Je opravdu možný vybudovat silný Instagram v roce 2026 jako někdo, kdo doteď postoval random? Já věřím, že ano. A jsou tady 4 věci, které si musíš zapamatovat, aby si uspěl, protože většina lidí přeskočí úplně všechny. Jinými slovy ti ukážu, jak to udělám já. První věc, definuj si cíl. Pak si odpověz, proč ten osobní brand buduje. Třeba já jsem si vybral jasně, vydělávat peníze online a vybudovat něco, co má přesah do reálu. Druhá věc, vyber si, pro koho to děláš. Já tomu říkám Dream Avatar. Třeba pro mě osobně je to moje mladší já. Kluk, který byl ztracený a chtěl si splnit sny. Třetí věc, obsahový pilíře. Já jsem si vybral 4 pilíře. První, co bych řekl svýmu mladšímu já. Druhý, reset, příroda. Třetí je lifestyle. Něco, co říká, tohle jsem já. Čtvrtý, natáčení a střih videa. Můj osobně největší skill, který tě taky můžu naučit. Čtvrtá věc, příručka pro tvorbu. Hooky, formáty, efekty a podobně. Je to příručka, která ti slouží k tomu, aby když si sedneš, tak se nemusíš rozhodovat, jak točit, co tam dávat za efekty, jak to sestříhat. A díky těm 4 pilířům jsem schopný tvořit vědomě a ne náhodně. A teď ta otázka.